Takže lidi, já vás vítám u nového videjka a máme tady Squid Game 2 v Robloxu. Vidíte, můžeme si tady vybrat, jestli chceme být hráč nebo ne. Já si samozřejmě vyberu hráče. Tak, už jsme si vybrali hráče a teďka budeme znovu čekat a je to tady. Začíná první hra a musíme do 10 sekund se tady vyfotit. Máme udělanou fotku. A musíme tady čekat, než nás vůbec pustí a jdeme na to. Teďka musíme dojít nahoru ke dveřím. Pokud to nestihneme do toho času, pravděpodobně nás vyloučí, takže bychom se měli co nejdřív pohnout. A jsme tady. Jako první hra bude normální zelená červená, takže je to vlastně normální první hře Squid Game. Jak ve filmu, tak i ve hře samozřejmě, musí to být trochu realistické. Mělo by tady být trošku víc her, nebo spíš víc podobných her tomu filmu. Mělo by to být víc propracovaný. Mají to tady trošku ještě nepropracovaný, skrz to, že já už teďka můžu jak kdyby chodit a můžu pořád chodit vlastně i po tom, co ona dospívá. Musíme se jenom dívat na ten čas a cca nějak to vypočítat. Tak a jsme v cíli, paráda. Dostali jsme 25 coinů a když budeme VIPčko, tak bychom měli dostat i dvakrát tolik XPček. Opravdu XPčka vůbec, ale vůbec nevím, na co tady zatím slouží. A máme tady vlastně takové pomníky, bohužel. Doporučuji si grafiku nastavit na max, kde máte trošku lepší počítač, protože je to 100% lepší, než mít jenom tak. Každopádně teďka už se fotit nemusíme, jdeme rovnou tam. Musím říct, že včera, jak jsem to hrál, tak to bylo dost jako ochlup, takže musíme teďka pořádně sprintovat. Je to asi o další 2 patra nahoru, takže musíme si pohnout, máme 8 sekund, jak vidíte, je to jen tak a ty lidi, kteří jsou dole, si myslím, že to ani nestihnou. Ale pravděpodobně je to asi teleportne. Jo, tady si máme vybrat tým, jasný, máme na to pár sekund, možná minutu asi, nevím to přesně. Budeme si k ním, semka, boom, snad budou dobří. Jde tady o to, jestli to už někdo hrál nebo ne, protože jestli budu mít v týmu někoho, kdo to nehrál, tak jsem pravděpodobně skončil. Takže by bylo dobrý, kdyby byl někdo s tím, jako někdo, kdo už to hrál samozřejmě. Pište do komentů Squid Game Win, 2TVIN, Squid Game Win. Musíme tohle kolo vyhrát. Teďka je na řadě první, takže já budu mít tamto. To jsou ty hvězdičky. Bráško, nedělej. Nezasekneme se už na začátku, že ne? Nezasekneme se už na začátku, že ne? Na mě, že týpek má hodinky, brácho. No. Paráda. Musíme ten čas trošku dohnat, no, tak doufám, že jako tohle mělo by to Pexaso, to by mělo být docela easy. Ha? Jasně. No. Tady bráško. Ono to vlastně na chvilku ukáže, no, takže máte větší šanci to rychleji strefit, no. Jo, aha, tam máš modré a jo, dobrý, tak to je moje chyba. Tam máš modré a růžové, to jsem třeba neviděl, teďka jsem na řadě jáče, jo. Tuhle hru jsem ještě popravdě nehrál, takže doufám, že to nějak fitnu, ale nemůže být přece tak těžká. Dobrý. Jak říkám, ono je to spíš o reflexech, jo, prostě 5 z 5, boom, mám to. Jeden do hajzlu. No a tady tento týpek, doufám, že to stihne, ale měl by to fitnout. Oni už jsou tam, OK, tak oni jsou hodně napřed. Dobrý lidi, doufám, že to teda stihne. Ale týpka to tady docela hází, doufám.
No tak. 30 sekund to už. Yes. Dali jsme to všichni kromě jednoho týmu, se mi zdá, což není úplně tak špatný. Myslím si, že když přijdem o jeden tým, tak je to ještě docela v čemu. Tohle je docela zákeřná hra, popravdě. Kolik? Mám to? Já to nemám loknutý? 8, 7, 6, 5, 4. Jak to zavřu? Dobrý, nehrál jsem to tady ještě, hrál jsem to u nižšího tvůrce, tam to bylo trošku jako lehčí, ale dobrý. Nechápu, jak teďka někdo mohl vypadnout, myslím si, že je tady dost buding na to, aby, jo, tam jsou ještě 2 valva. Clean up, a normálně uklízí ty těla, to je crazy. Je to tady zdlouhavý, no, že se ty jako 4. No pojďte sem, video. No. Pojďte sem. Dobrý, jsme safe. Zkusíme tuhle hru. Jo, tady jsou ty těla. Zkusíme tuhle hru actually vyhrát. Mohli bychom opravdu vyhrát. A teďka je to zase po jednom. To nebude tak těžký, boom, lock, save, jsem tam. Ono se to stačí chvilku učit to a máte to. Teďka to bylo jednoduchý, tady moc case, kdyby polovinu aspoň zavřeli, tak si myslím, že ty lidi by měli menší šanci, ale tohle bylo. Tak a jsme tady zas, dostali jsme 25 coinů. Takhle jsme pěkně nahoře toho. A vypadá to tady dobře, hodně lidí teda umřelo, hodně lidí. Mám už 4 viny a 167 coinů. Můžu si tady asi něco koupit. Sprint boost, damage boost, jasně. Takže paráda. Takže co teďka? Co je tohle? O ne, přetahovaná. Mám taky pocit, že jsme umřeli, jo. Kdybyste chtěli pokračování, nebo byste chtěli vidět další Squid Game hry, jakože jich tady vážně dost, tak hoďte like, hoďte odběr, samozřejmě koment, aby jsem viděl, že to chcete znovu vidět. A jo, my se vidíme asi u dalšího videa, tak jo, čau.